Na sledujícím videu, dámy a pánové, nás čeká první procvičování. Jenom, jak procvičování bude fungovat a jak si myslím, že bude nejlepší, když k němu přistoupíte. Vždycky, když uvidíte, že budeme procvičovat, tak vy máte v učebnici, odkaz máte pod každým videem, tak v učebnici máte vždycky obsah toho daného videa rozčleněný na dvě části. To znamená zadání, jo, to je tohle všechno, a tady dole potom máte řešení. A tady jde o to, že u toho zadání máte i výsledky. To znamená, tady vždycky takhle tučně vidíte, co by vám mělo výjít. Popřípadě tady vidíte i ukázku té tabulky, která by se měla zobrazit. To znamená, že vy doporučuju podívat se na toto zadání. Tady máte to zadání, které si můžete skopírovat do e, QR toolu, pokud chcete. A můžete vlastně tohle zadání projekt, a pokud se vám všechno podaří, tak na řešení se vůbec nemusíte dívat. Ano, ty je to o tom, abyste prostě trénovali, abyste to sami zkusili vyřešit. A takhle budou dělané, dělaná všechna procvičování, to znamená i u dalších procvičování vždycky najdete čas, kde bude zadáhní, včetně výsledků. Ano, a podle něho se můžete řídit. Postupem času se dostanete do situace, kdy vy ty SQL dotazy, to má to řešení, které je tadyhle dole, budete psát jinak, protože když budeme mít dostatečně široké znalosti, tak vy napíšete ten e SQL dotaz tak a já ho třeba napíšu maličku jinak, ale to vůbec nevadí. Důležité je, že se dostanete k tomu, k čemu potřebujete a že se dostanete k danému výsledku. Ano, takže vlastně v tom zadání máte úplně všechno, co potřebujete a teprve potom, když vám něco nepůjde a nebudete se moc dostat k tomu konkrétnímu výsledku, tak teprve bych se podíval na řešení. Ano, tak jo, užijte si procvičování, procvičujte a uvidíme se u následujícího videa.